Dostali jsme pozvání na to si přijít pípnout, tak já si jdu pípnout. Píp. Tam. Já to tam. A je tam. A já tady sedím s Ivetou Líblovou, která je CEO Budek Services, který používají Lunch Drive od srpna. A já jsem jí poprosila. Dobrý den, Iveto. Dobrý den, Míšo. Já jsem jí poprosila, jestli by pro nás i pro vás řekla, proč vlastně šli do Lunch Driveu, co se jí na Lunch Driveu líbí a jak ho vlastně používají. Takže my jsme dostali doporučení od pana Václava Broma, který nám tady dělá provozovatele Bystra, aby jsme do Lunch Driveu šli. A jsme za to moc rádi, protože Lunch Drive je výborná aplikace pro objednávání obědů. Jsme s ní strašně spokojení, je to jednoduchý objednávací systém. Já bych moc chtěla poděkovat, protože tu zastupuju majitelé pány Švarce, tak bych chtěla moc jim poděkovat za to, že takhle prostě se starají o zaměstnance a jsme za to fakt moc spokojení. Já musím říct, že tady jako všichni známe přísloví, že v Budějcích by chtěl žít každý. A já bych tomu dodala, že v Budějcích by chtěl žít každý a v Budexu by chtěl každý pracovat. No.